Asteroid Apophis. V roce 2004 vědci objevili asteroid Apophis. Apophis má v průměru 335 metrů. Vědci si mysleli, že je nebezpečný pro naši planetu. Analýza trajektorie asteroidu Apophis ale říká, že zemi nezasáhne. Dne 13. dubna 2029 Apofis proletí 32 000 kilometrů od země. Apofis bude viditelný na východní polokouli. NASA použije sondu Osiris Apax na zkoumání tohoto asteroidu. Sonda bude sbírat informace o jeho povrchu, chemickém složení a podobně. Apophis také proletí blízko Země v letech 2036 a 2068. I tyto průlety budou bezpečné. Apofis dostal jméno podle boha chaosu z egyptské mytologie.